zajímavý závodník. Pavel si tady takhle krásně jezdí, tak přátelé, já vám budu říkat, nebo vám budu povídat a seznámím vás s dalšími hosty. Je to Lukáš Tamek, krásné ráno, Lukáši. Dobrý den. A Jan Švup. Dobré ráno. I vám krásné ráno. Tento víkend se teď uskuteční v Pražských Hřepích kvalifikační závod v bikrosu. Jehož výsledky budou započteny do olympijské kvalifikace pro do Rio 2016 v několika kategoriích. Ano, tak pojďme si říci, co je to bikros. My jsme to už tak trošku viděli, ráno, Pavel pánové. Se snažil nám to tady ukázat. To je hrozně malý kolečko. Je, no. Zapotil ses. No ne, to ne, ale že se na tom nedá vlastně sedět. To jezdí, furt se jezdí ve stoje vlastně. Já no, si to za chvilku taky vyzkouším, ale ne před kamerami. Takže, co je to bikros? V podstatě bikros je olympijská disciplína od roku 2008, kde měli premiéru, jsme v Číně. A jezdí se v kategoriích vlastně od malých dětí po 4,5 let až vlastně po ty profesionální, kteří jsou na té olympiádě. A dráha je zhruba 300 až 400 metrů dlouhá, 3 až 4 zatáčky, terénní prvky, které se buď projíždějí nebo skáčou. Z kopce? Je to buď z kopce nebo po rovině v podstatě. Aha. A na startu jsou vždycky kluci v maximálně až 8 lidech. Což znamená, že se postupuje v průběhu dne celým závodem. Z těch 8 postoupí třeba 2 nebo já nevím. 4 vždycky polovina postupuje dál v průběhu závodu. Až zbyde 8 lidí a ty jdou to finále prostě spolu. Jane, a velikost tohohle kola je tedy přímo na vás? Tak, Jana, přímo na mě, je to ta největší, co se dělá. No to je obrovské kolo, no. Ono vypadá, že je malé, protože je uspůsobené na sprint. Po celou dobu stojíme a vlastně v těch skocích, aby bylo dobře ovladatelné hlavně. To nemá ani převody nic, prostě to má brzdu, jeden rám, jednu tak. Brzdu jenom zadní, že jo, protože přední vlastně to by bylo špatně. Ano. A má to jenom jeden převod, ale o to hůř se potom pro nás odlazuje, aby nám přímo seděl na míru pro nás, pro ty běžce i pro tu dráhu, na kterého používáme. Povídej. Pojďme si říci, co vyplyne z té nedělní nebo víkendové kvalifikace. Tak v podstatě ty závody jsou v sobotu v neděli. Je to vlastně součástí olympijské kvalifikace, kde prvních 8 závodníků v juniorech, v junior holkách, v elite chlapech a v elite holkách berou body do rankingu, který se započítá během 2 let vlastně do té olympijské kvalifikace. A u nás se jde jak v sobotu, tak v neděli závod, který se vlastně počítá do té kvalifikace. S tím, že vlastně asi největší hvězda, která přijede, to je mistr světa z roku 2013, Liam Phillips, a vítěz světového poháru z Loňska. Takže to není nějaká taková jako řepská liga? Ne, určitě ne. Přijedou závodníci z Německa, z Austrálie, i z Nového Zélandu. V podstatě tam máme lidi ze Švýcarska, takže v podstatě víceméně přijedou k našim závodníkům světová špička, no, v podstatě. No, což já se těším nejvíc, že se můžu utkat vlastně s tím vítězem světového poháru z Loňska na své domácí dráze. Přijede i ten národní šampion z Nového Zélandu, národní šampion z Německa, takže konkurence bude úplně skvělá. To motivuje, že jo? Přesně tak, člověk se prvý těší. Se můžeme podívat tady na obrázky, tady koukám, ten úplně první, jestli nám to ukáže taky. Že tady to je vlastně z loňského roku, z 2014, kdy se u nás jelo mistrovství republiky a tady to je vlastně klub a s pohárama, co jsme všechno pozbírali na tom mistrovství republiky. No. Jde vidět, že to o těch nejmenších skutečně až po ty seniory, pro ty prostě aktivní závodníky. No ty děti nemají moc menší kola, nemají, no. To je třeba zrovna Honza při tréninku vlastně kluků z Vodíru. My se snažíme i zapojovat vlastně ty profíky. Právě jsou to vzory pro ty děti, že jo? Právě ty vzory a učí se vlastně podle nich a kluci jim předají zkušenosti. Předají nějaké zkušenosti, no. Tady se nám zrovna povedlo vlastně první 3 místa v té kategorii elite mít na závodech loňského poháru. To je vlastně z celého českomoravského poháru, z celého seriálu za celý rok. Jak moc je to o hubu? Tak jako asi jako každý jiný sport, no. Šachy jsou bezpečnější určitě. No, taky, když třeba usnete, tak... Vokou, že? No. A je to prostě asi o tom, v podstatě jako o té prevenci, takže děcka mají chrániče, povinná je samozřejmě integrální helma, jako tady má Honza, rukavice, musí být dlouhý triko, vlastně dlouhý dres, v podstatě kalhoty dlouhý, a pak jsou víceméně doporučený chrániče pod ty drezy na kolena, na holeně, na krumíř páteře,
teď se vozejí Ledbrace, tohle je zrovna aktuální fotka našeho klubu. No. Mm-hmm. Honzo, a tohle jsou tvoje trofeje, ty jsi je přinesl, tyhle trofeje. A co jsi vlastně teda v tom sportu nejvíc dokázal? Tak jsem několikanásobný mistr České republiky a vlastně v letošní sezóně se držím na nějaké 17. pozici v Evropském poháru a teď v pondělí po těchto závodech, co mám v Řepí, odlítám do Baku na Evropské hry, kde se velice těším a doufám, že se mi tam povede nějaký výsledek a stále se připravuju na čistě bikrosové mistrovství Evropy a mistrovství světa, které se jede v Evropě. Držíme palce a budoucí účast v olympiádě určitě. Ano, prozatím vám poděkujeme. My se ještě uvidíme krátce před 9. hodinou. Není taková plná pozvánek, ta další bude sportovní, atraktivní a víkendová. V Řepích se bude konat kvalifikační závod v bikrosu a ti, kteří tam uspějí, tak získají také cenné bodíky na olympiádu v Riu pro rok 2016. Ten, který nám tady chce rozvít studiu, to je Honza Švub, který bude právě bojovat s tou světovou špičkou. Jedno kafe, šefe? Můžu vůbec kafe? Jo, může. Kofej není zakázaný. Lukáš Tame, to je dneska už jenom trenér, jenom organizátor, jenom šéf klubu v Řepích. To je rychlý kafe. No, tak tyhle bude sekat trávu teď. Koupené do posilovny. Já myslím, že tyhle chlapci mají pořád naspěch, prostě víš, co to je. Vlastně furt tréninku, furt tréninku. To je celkem rychlej život. Tak Lukáši, pojďme pozvat na ten víkendový závod, protože bikros je velmi atraktivní sportovní disciplína. Je to prostě rychlý adrenalinový sport. Je to rychlý. Vlastně závod trvá nějakých, nebo každá ta rozjížďka zhruba 30 vteřin, takže to hrozně rychlý. Kdo přijde pozdě, tak vlastně nemůžete přijít pozdě, protože nejdřív vás musí pustit ta brána, ale nicméně já bych rád pozval lidi, aby se přišli podívat k nám do Řep na závody. O tomhle víkendu, kdy se v sobotu, v neděli pojedou závody olympijské kvalifikace. Start závodu je zhruba každý den v 11:30, kdy se začíná rozjížďkama kvalifikačníma. Se postupuje do čtvrtfinále, do semifinále, do finále, klasicky jakoby KO pavoukem, až budou ty nejlepší, tak dostanou poháry, peníze, pusu a jdou. Dá se tímto sportem živit? V České republice je to hodně komplikovaný, ale teď mě hodně pomáhá klub, Lukáš, různé brigády, ještě do toho studiu, takže se snažím co nejprofesionálněji chovat, přistupovat k tréninku, ale úplně, že bychom měli daný plat, tak zatím to takhle nefunguje. Mm-hmm. Takže Jonca chodí sbírat jehody. Ale to je krásná brigáda. Je, to je hezký. Máš tolik železa pak v sobě, to je příjemný. pojďme ještě za tím sportem a vlastně tou perspektivou. Asi Rio je takový sen každého závodníka, každého sportovce, že jo, olympiáda. Takže jak to vypadá z pohledu Lukáše i Honzy? Co říkáte, kluci? No tak v podstatě my teď se snažíme s Honzou se probojovat do Ria. Takže děláme maximum pro to, aby... Je třeba vlastně pozbírat body? Je potřeba pozbírat body vlastně prostě z dvouročního cyklu vlastně pozbírat body vlastně z těch závodů, jakoby C1, což jsou taky ty závody, co se jedou u nás, a pak jsou závody světového poháru, takže vlastně všechno se to musí tak jako pomíchat, nacpat do sebe a pak se udělá jakoby součet, odškrtnou se lidi, kteří mají postup dopředu, ty, co nebudou mít postup dopředu, tak se budou kvalifikovat z mistrovství světa, který se pojede na konci loňskýho roku v květnu. Příštího roku 2016 vlastně v květnu bude mistrovství světa, z kterého vlastně, kam my vlastně upíráme nějakým způsobem ten zrak s Honzou, kde bychom chtěli si ty 4 místa, které pouštou mistrovství světa vyjet, aby jsme prostě do toho Ria mohli poslat toho Honzu od nás. Ať už vlastně půjde se v Kolumbii příští rok a buď pozbíráme poslední bodíky, aby jsme získali to místo z celého rankingu za ty 2 roky, anebo získáme tu divokou kartu z toho závodu jednoho z mistrovství světa. Takže když se nebude dařit teďko průběžně, tak pak se to dá ještě zvrátit, jak si na to mistrovství světa. Přesně tak, na to mistrovství světa. A když to půjde celou dobu dobře, tak už jenom potrénovat. No, ono je to trošku komplikovanější, protože ono do toho rankingu se počají 3 nejlepší závodníci z té dané země vždycky. A víceméně tam v tenhle moment my nemáme takový zastoupení, aby jsme měli 3 kvalitní závodníky a pozbírali jsme takový počet bodů. Tak on to musí jít 3x, teda. Honza by musel jít 3x, ale to nevím, jestli by nám jako úplně jako prošlo. Takže víceméně teď... To by neprošlo u mě hned asi. Ne, snažíme se, jako ta forma jde jakoby nahoru a doufám, že tady právě v Řepích přijou podpořit lidi Honzu a zbytek české výpravy, ať Romanu Lamonkou nebo Anetu Hladíkou nebo naše mladý děcka podívat se. Budou vidět i děti tady, jak závodí. Budou vidět určitě. Jasně. I děti závodějí všichni a ať se přijou podívat a
udělat nějakou show pro ty jezdce. No. Jasně, podpořit. Moc krát vám děkujeme, pánové. Samozřejmě vy, kteří se chcete jít podívat o víkendu do řep, tak jste zváni. Kde se pít, mimochodem, kde je trošku jako pro ty pěří, je to v podstatě, ne? Přímo je to ulice ke kulturnímu domu a u Boroviček a je to vlastně na koneční tramvaje Bílá hora. No, u Boroviček tam to znám. U Boroviček. Jo. Takže v podstatě metrem na Petřiny a z Petřin prostě dvě zastávky tramvají na konečnou. A tam je takový obrovský areál. Je tam krásný park na vycházky a pak tam budeme závodit my na a malých kolech. Bufet bude. Všechno bude. Přesně tak. Každý najde své vyžití. Určitě i skákací hrad pro děti. Tak děkuji. Pro nás tak taky. Tak děkujeme, pánové, děkujeme. Držíme palce. My se tady přesídlíme. Já nevím, jestli Martin Wenzel by si chtěl taky za trošku zajezdit. Já to si ještě nedělal, viď? Já jsem chtěl.